Já bych chtěl poděkovat výrobcům aut, že dali do aut navigace, protože celé moje dětství jsem prožil v autě, kdy se hádal táta s mámou, kudy se pojede, protože máma držela mapu. Já jsem seděl tady vzadu a celý jsem to slyšel, takže taková jako vzpomínka na minulost. Tak Marie, kam jdeme? Rovně doprava nebo doleva? Dobře, doprava. Jo, tak ty jsi se spletla, tak já to otočím. A kudy teď teda? Rovně a doleva, díky. No, a teď? Rovně doprava. Musíš mi říct jasně, jestli rovně doprava nebo doleva, já nevím, já to nemám, tu mapu máš ty. Takže doleva, ne, sorry, vzadu, no, buď sticha nebreč. Můžeš mi říct, kam jedeme? Dobře, tady rovně a teď doleva. Cože, že jsme tady? No, tady jsou domažlice. No já vím, že to jsou domažlice, ale jsme chtěli do Drážďan. Kurva Marie, máš to vzbru nohama. Tak takhle bylo moje dětství.